Před 140 lety blanenský lékař Jindřich Vankl, otec moravské archeologie, objevil v jeskyni Býčí skála v Moravském Krasu jedny z prvních nálezů ze starší doby kamenné v celém Rakousku-Uhersku. Od té doby počítáme historii odborného zájmu o paleolitické lovce a sběrače. Oslavme tedy ten neutuchající zápal, který nám přibližuje dobu červánků lidstva, našich dávných předků. Tady stojíme na okraji bývalé cihelny na Červeném kopci. Je to vlastně největší brněnská cihelna, kde byly odkryty největší mocnosti z praší a fosilních půd. My tady ovšem se koukáme na místo, kde byl nalezen nejstarší kamenný nástroj vůbec na našem území. Je podle fyzikálních různých datování starý minimálně 800 tisíc roků. Je to křemenný valoun, osekaný ze všech stran, jako takový poliéder, jako dokola se všech stran osekaný, který dotvrzuje, že v té době, to znamená zhruba před 8000 lety, tady byl v tato místě nějaký člověk. Není to sídliště, tady nesídleli dlouhou dobu, ale potulovali se tu a tento kamenný nástroj je svědkem toho, že v té době se tady první hominidi na našem území vyskytovali. Tady jsem si hrával vždycky jako kluk. Ani ve snu by mě nenapadlo, že zrovna tady se učinil významný objev, že se tady našlo něco tak unikátního. Jo, našlo se. Tady v počátku 70. let se tady stavěla ta silnice a panelárna. A při této stavbě se našly kamenné nástroje. My jsme tady potom prováděli záchranný výzkum v celé této ploše. Získali jsme několik set pěkných kamenných nástrojů, které se lišily tím od těch dosud známých, že se uvažovalo o tom, že to je něco nového, nový typ kultury, nový typ industrie paleolitické, která byla později potom nazvaná Bohunicien. Bohunicien. Přímo Bohunicien. Podle Bohunic. Podle Bohunic. Je to industrie, která je z počátku mladého paleolitu, ovšem její stáří bylo tenkrát, když jsme to objevili, zcela nevídané, přes 40 tisíc roků. To znamená, v době kolem 40 tisíc roků se tady již vytvořila industrie, kultura, která má rysy mladého paleolitu a tak starého doposud v té době nikdy v Evropě nic známo nebylo. Dnes jsem si vzal na výlet pravou hůl Karla Absolona. O, tady on kopal, ale nikoli v tomto místě. Tady je jeskyňka takzvaná vodní, kde kopal profesor Musil v 60. letech. Našel tam zvířecí kosti i kamenné nástroje, ale toto není to hlavní místo zde. Půjdeme tam, kde opravdu byl velký výzkum. Toto je místo, kde vlastně historie výzkumu na Stránské skále začala. Toto je zbytek jeskyně, takzvané Woldrichovy jeskyně, kde Jan Woldrich v roce 1916 našel a publikoval první nálezy staropleistocenní fauny. Našel tady zuby čelist Machairoda, to je toho žavlozubého tygra, což byl první nález tenkrát severně od Dunaje na území Rakousko-Uherské monarchie. Už tenkrát zjistil, že to je fauna starodiluviální, čili to znamená, dneska víme, asi těch 600 tisíc roků stará. To by stačilo. Děkuji. Tak
to je ten váš výzkum, to ta díra za těch 10 let hodně zarostla. Ne, toto není můj výzkum, to je výzkum profesora Musila, který navázal na výzkumy profesora Absolona, který bude několik metrů dál vpravo. Výzkum Musilův probíhal v 60. letech po dobu téměř 10 roků a byl to velký výzkum, první velký výzkum, který doložil, při němž bylo také nalezený první kamenné nástroje, které doložili, že tady byl taky člověk. To, že tady byla zvířena, tady nacházeli zvířecí kosti, bylo známo už od roku 1916. Ale teprve Musilův výzkum dokázal zde v této ploše, že tady byl také člověk v té době, že tady zanechal několik kamenných nástrojů. Tak tady to vypadá nejčerstvější. No tak toto je opravdu zbytek mého výzkumu, který jsem prováděl v roce 1996 až 8. Našli jsme tady celou řadu, několik desítek kamenných nástrojů, do té doby jako neznámých a nevídaných, a i spálené kosti, drobné kousky spálených kostí, čím jsme doložili znovu, že tady tyto lidé toho typu heidelberských lidí měli tady oheň, užívali oheň, ty kosti byly přepálené, stejně jako jeden ten přepálený nástroj kamenný, který našel Musil v té Woldrichově jeskýnce. Tito lidé zde užívali oheň před asi 600 tisíci lety, jeden z nejstarších dokladů užívání ohně v Evropě. Proč tady 600 tisíc let před naším letopočtem na Stránské skále nad Brnem ti lidé sídlili? No, zde byly velmi výhodné podmínky pro jejich život. Tady totiž v tomto údolí mezi Stránskou skálou a Bílou horou tekla tenkrát Svitava. Od Obřan tekla kolem Bílé hory zezadu a tady protékala skrz a směrem na jižní Moravu potom. Tady se zdržovala zvířena, tady bylo vodní ptactvo, tady byla voda, tady byly všechny podmínky pro život lidí tenkrát. Zatím jsme byli kolem Brna na předměstích. Něco v centru by nebylo? No právě nedaleko odsaď na Dominikánském náměstí, když se dělal výzkum, když se stavěl tam ten obchodní dům kontraverzní, tak se tam narazilo na ohniště. Je to vlastně nejstarší struktura zachovaná v brněnském intravilánu, když se to tak vezme. Bylo tam do červena propálená hlína, nějaké uhlíky a tak. A asi metro toho ohniště byl tady tenhle ten sekáč z takového ofoukaného křemeného valounu. Nepochybně tedy je to staropaleolitický nástroj. U toho bylo ještě několik takových rohovcových nástrojů drobných. No a ten typ půdy, z kterého to pochází, lze řadit do holštajnské doby meziledové, čili je to staré asi tak 300 tisíc let. To je první stopa teda lidského pobytu ve vnitřním prostoru Brna. K vám se ta hůl pana Absolona hodí o trochu líp než ke mně. No to víte, už do toho kopce tak dobře nelezu. Teď se blížíme k jeskyni Švédský stůl, která z těch dvou, pekárny a švédského stolu, jsou starší. No vám pokud, to... pokud myslíte po stránce osídlení, tak tahle ta Švédův stůl, protože tady sídleli neandrtálci už možná před 100 tisíci lety, ale určitě před takovými 50 tisíci. Koho vůbec napadlo tady kopat? Ale no dovolte, to je jeskyně, kde ti neandrtálci jsou cítit pořád, že? Aspoň pro člověka, který se v tom trošku vyzná. No, první byl Martin Kříž v 19. století. Tento prokopal tady ve velkém rozsahu, našel obrovské množství kosti, ale nic po člověku. Až potom teda amatér Karel Kubásek tam vzadu pod tím spadlým stropem našel neandrtálskou čelist, v podstatě druhou na území, že tehdejších našich zemí. No a potom v 50.
60. letech tady kopal docent Klíma z archeologického ústavu. Kromě té čelisti se tady našly taky kosti, že? Kosti fauny, prejistocení hlavně jeskyní medvědí, ale jinak všechno možné, dokonce i mamut, nosorože, všechno možné. A všechny jsou ohlodané hyenami, takže to asi si sloužilo jako nějaké doupě hyen v pleistocénu, podobně jak v Africe mají taková doupata. Jeskyně Pekárna. A tady sídlili jenom ti lovci sobů. No, ku podivu to tak pomalu vypadá, protože ty stopy neandertálců jsou tady velmi vzácné a takové spíš pochybné. Možná, že se jim nechtělo stoupat do kopce, čert ví, ale za to v té době těch lovců sobů tady bylo vlastně největší osídlení na východ od Rýna, že? Je to taková nejdůležitější jejich stanice ve střední Evropě, stará asi 15 000 let. Zdá se, že oni tady sídleli hlavně v zimě, kdy lovili sobat, no a v té době sídleli vevnitř v jeskyni a v létě asi sídleli především tady před jeskyní, kde převládají pozůstatky koně, který tady byl celoročně asi. No, kromě tisíců a tisíců kamenných nástrojů se tady samozřejmě našly i vynikající umělecké předměty. Ale... že? No, konkrétně na tomto místě, tady pod tou klenbou u vchodu, našel profesor Absolon žebro koňské s rytinou tří bizonů v souboji a asi metr od toho vně v jeskyně našel potom docent Klíma v 60. letech stejné žebro s rytinou koní, zase jak se pasou. Takže jsou to scény vlastně už první takhle zobrazené v tom rytinou na těch žebrech v paleolitickém umění. No a potom podstatně dál, asi až v poslední třetině jeskyně zase za výzkumu Karla Absolona v letech 25 až 30, tam našel takové lžíce, jakoby, nebo někde se říká mačety, spatuly s rytinami různých zvířat. Jsem v nebývalém napětí, kdy konečně uslyšíme něco o těch lovcích mamutů. No, ti tady v brněnské kotlině příliš nesídleli, ty stopy jsou dosti řídké, ale za to tady máme jeden naprostý unikát z té doby, který nám cosi vypovídá i o duchovním světě těch lidí. A to je ten známý nález z Brna Francouzské ulice. Tam roku 1891, když se hloubil kanál na křižovatce Francouzské a Přadlácké, tak se narazilo na takové velké seskupení kostí různé zvěře. Ale koukám, to je Venuš. Venuš takzvaný, ano. To je nejstarší loutka, která právě z toho hrobu pochází. Je to naprosto unikátní plastika muže, vyřezaná z mamutího klu. Je to vlastně nejstarší loutka na světě a současně prakticky jediný muž z paleolitu, teda plastika muže. A taky je to jediná lidská soška v gravetienu, která pochází z hrobu přímo. Jo? Protože ty Venuše známé nikdy nejsou v hrobu. To je nějaký jiný prostě ideologický princip. Na jedné straně hroby, na druhé straně život a to byly ty Venuše zřejmě. No, ale tenhle člověk, který sám trpěl nějakou těžkou nemocí, dneska bychom řekli kostižarem, že je zánětem kosti od dětství, tak musel překonávat nějaké těžkosti, prostě bolesti a tak dále. A to zřejmě vycvičilo jeho psychiku natolik, že se později stal něčím, čemu se později říkalo šaman. Jo? Prostě člověk, který dovede nějak komunikovat s duchy, nebo si to aspoň teda myslí. Co je zajímavé, měl u sebe takovéhle disky z opuky, jo? Které jsou evidentně šamanskými rondely. Má to různou symboliku, ten otvor znamená nějakou cestu mezi tímto a vyšším a nižším světem a podobně. Může to být taky sluneční symbol, symbol věčnosti, vzájemně takhle propojené do kolečka a podobně. Taky tam byl takový sobí paroch, který je tady takový ohlazený. Určitě nesloužil jako palička na výrobu nějakých čepelí nebo tak, to by byl úplně jinak opotřebený. No a protože šaman musí mít buben, tak to zřejmě byla teda palička na buben.
prakticky se dá říct, že to jsou nejstarší šamanistické atributy vůbec ze světa známe. Stáří je asi 24 tisíc let. Tady je ta pekárna, to jsme viděli, to byli ti lovci sobů. A co bylo dál? No, už musíme končit, teda pak už toho tady moc nebylo. Pak byl mezolit, to je střední doba kamenná. Ta byla na jižní Moravě, jsou nějaká sídliště, dokonce v Krumlovském lese kopali rohovec, šachet až 4 metry hlubokých se strašně tvrdých sedimentů, ale tady kolem Brna nebylo v podstatě nic. Pak byl až teda neolit, mladší doba kamenná, ale to už je úplně jinde, to vám ukážu teda na jiném místě.